if you haven't won an independent award, you belong here. V zásadě se dá říct, že pokud člověk zvítězí na olympiádě, tak určitě zvítězil i na těch nižších úrovních. Ale pokud získá cenu na olympiádě, tak potom ho zařadím do té vyšší úrovně. Pokud má jenom tu cenu kvality zákaznickou, tak potom bude jenom tady v tom modrém. Yes. I have another question. In order to get the public award, you have to apply for being awarded, right? Yes. So then I have the devil's advocate type of question. So how? I don't want to question the research. Don't take me wrong. How are you sure that this performance improvement is because of the EFQM award, rather than because they have great leaders who do great things with the company, and understanding they are great, they apply for being awarded or ranked, so this process goes simultaneously. So basically this is my devil's advocate question. How you know that it is result of EFQM rather than being really good, I want to do EFQM ranked? Okay. The way, I mean, I don't, what the EFQM, winning an EFQM award basically tells me that you are implementing the quality management principle. And I think your question could be that companies which are doing better financially are the ones which might be applying for EFQM award. No, they are doing great generally, basically, not just financially. Yeah, but see, what happens is when I look at the results during the implementation period, I don't see any difference between EFQM award winner and non-winners, Okay, so they're kind of starting at the same point. I now have an EFQM award, or I've implemented quality management very effectively, and then my performance starts to improve. And also, you might want to keep in mind is that we got 600 companies. All 600 companies being lucky, that's highly unlikely, So that's how I would argue. So before, I don't see any improvement. It's once you get the award, it's effective, that's when you start seeing the improvement. Čili otázka byla na spíš toho, jestli to zlepšení nemohlo vzniknout i třeba, nebo být způsobeno tím, že se tam dostali skvělí vedoucí pracovníci, velké osobnosti s dobrými vizemi a pan profesor na to říká, že samozřejmě to je možné, ale na druhé straně ten vzorek 600 firem trochu eliminuje tyto možnosti. Na jedné straně jsou možné u obou skupin a na druhé právě ten rozdíl, který je tady brán v úvahu, je ten rozdíl v tom, zda ta cena kvality získána byla, anebo ta firma o ní neusilovala, nebo ji nezískala. Okay. Any other questions? Yeah. Impressive results, but who is a sponsor or garant of the study? With what? Oh, I'm talking about the source of the study. No, I didn't. Who is sponsored? Nobody was sponsoring this. So it was something which I wanted to do from a research perspective. Tohle nebylo nijak sponsorováno, to jsem dělal sám, protože mě zajímal právě tento výzkum. Z výzkumných důvodů. So is that good or bad? Je to dobře nebo špatně? I just, I'm a university professor, and I have to teach, and I have to do research. Jsem profesor na univerzitě, čili mým úkolem je učit a zkoumat. So in order to do research, I have to find interesting topics and then publish it. K tomu, abych mohl dělat výzkum, tak si musím najít nějaká zajímavá témata a potom je publikovat. So I find interesting topics on my own. But if you want to sponsor it, I'll be happy to take your sponsorship. Takže já jsem si našel vlastní zajímavá témata, ovšem pokud byste to ráda sponzorovala, tak určitě budu taky rád. Ne, protože si myslím, že třeba ty ukazatele ohledně zaměstnanosti jsou důležité i pro stát. The reason I'm asking you is because the employees' employment rate basically is quite important even for state agencies. Oh yeah, and in fact, I didn't mention that. If I want the Czech government, for example, to invest in quality management, I would use this number. No, máte pravdu, protože právě když chci přesvědčit nějaký státní úřad, aby implementoval systém řízení kvality, tak tento údaj používám jako silný argument. Okay.
Yeah, in fact, when I talk to politicians, I talk a lot about this number. Když mluvím s politiky, tak o tomto údaji hovořím rozsáhle. Okay. Any other questions? Máte nějaké další dotazy? Let's do the following, Pavel. We are pretty close to 10 o'clock, so let's take a break, and then after we come back, I will share some more results, and then we can have a discussion. Až to se blíží 10. hodina, tak možná bychom si teď mohli udělat tu krátkou přestávku na kávu a potom pokračovat s dalšími výsledky. Okay, so before the break, we talked only about what happens to your profits and sales. Now we're going to talk about what happened to the stock price performance of these award-winning companies. Takže před přestávkou jsme si říkali pouze něco o výkonu ve smyslu zisku a ve smyslu efektivity. Teď si řekneme i něco, co se týče vlastního výkonu, co se týče ceny akcí. Okay. So we'll try to answer two questions. If I had bought the stocks of these companies around the time they won the quality award and held it for 5 years, will I do better than some other investment approach? A teď si zodpovíme otázku, zda, když si nakoupím akcie společnosti, která získala cenu kvality, zda na tom vydělám víc, než když si koupím akcie firmy, která tento přístup nezvolila. And also, if I invest in these companies and suppose they do better, how long do I have to wait before I get good returns? A také pokud se rozhodnu investovat do takových společností s nadějí, že jejich výkon bude lepší, jak dlouho mám čekat na návratnost svých investic? Now, before I talk about these numbers, I want to tell you one thing. These numbers are based on past returns. So if you follow this strategy, I cannot guarantee that you'll get the same results. So just keep that in mind. Chtěl jsem vás upozornit dříve, než se začnu zabývat těmi výsledky, je, že toto nejsou akcie určené k rychlým návratnostem. Pokud byste chtěli rychlou návratnost z akcí, tak potom je potřeba zvolit trošku jinou strategii. And the reason I say that is that most investment companies will put that disclaimer. These are past returns, there's no guarantee that you will get the same thing. So I just want you to be aware of that. Říkám to z toho důvodu, že většina investičních společností asi by tam měla disclaimer, takovou tu právní doložku, že neberou záruky za rychlou návratnost investic. Okay. So you take the 600 companies and suppose I invest in each one of them and keep the stock for 5 years and then sell it, I would have got on average 114% return. Takže předpokládejme, že zakoupím akcie každé z těchto 600 společností v našem vzorku, budu mít ty akcie 5 let a potom je budu chtít prodat. In other words, in 5 years, my stock returns have doubled, So I invested $100, now they are becoming $214. A vidíme tady, že za těch 5 let se prakticky zdvojnásobí zisk z těch akcí. To znamená, jestliže jsem teď investoval $100, tak dostanu za 5 let dalších $114 navíc. Okay. Now, what would have happened if I hadn't done that? Co by se stalo, kdybych to neudělal? I have 4 different benchmarks here. One is I just invest in the stock market as a whole. So, just the overall stock market, put my money there, I would have got 76%. By investing in the award-winning companies, I got 114%. Takže jak by to vypadalo, kdybych investoval do jiných společností? Pokud bych investoval do portfolia všech společností, ostatních společností, které jsou na burze, tak by můj zisk z akcí byl 76%. Okay. S&P 500, that is a portfolio of the 500 biggest stock in US. So I compare myself to that particular portfolio, 114 versus 80%. Pokud bych zvolil portfolio ze společnosti 500 největších společností ve Spojených státech, které se obchodují na burze, tak potom by ten můj akciový výnos byl 80%. Industry portfolio.
If my award winner is in the automotive industry, I compare the stock price of the award winner against the automotive industry portfolio. If it's in the semiconductor industry, I compare the performance against the semiconductor industry. And if I do that for all the 600 companies, it's 114% versus 88%. A jak vypadá výnos po těch 5 letech, pokud bych tu segmentoval po jednotlivých oborech, tak potom bude zisk 88%. Pokud budu srovnávat třeba firmy z automobilového průmyslu s automobilovými, s výroby polovodičů, IT s IT a další. So basically when you look at this, you can see the consistency between what happens to your profitability. The profitability improves. And if you're making more profits, the stock market is going to reward you by increasing your stock price. So we see consistency between profitability and stock prices. Vidíme tady konzistentní souvislost mezi jak ziskovostí na jedné straně, tak i cenou akcí na druhé straně. Okay. Now, this is the number over 5 years. So what I'm going to do next is give you the numbers on a year-to-year basis. So we take this 5 year and break it down into 5 1 year. Yeah, go ahead. Toto jsou výsledky once you can hear the question. Okay, go ahead. To jsou výsledky agregovaně to jsou výsledky za 5 let, ale na dalším diagramu se podíváme, jak by to vypadalo, kdybychom se sdíleli na výsledky po jednotlivých letech. Pardon. Okay, these numbers are before economic crisis or? Oh, they are before the economic crisis. Do you have any information what happened from the time to today, nowadays? I don't have the... Okay, you want to translate that? Otázka je, jestli je tohle před finanční krizí nebo po ní. Je to před ní, ale pokud bychom to chtěli srovnávat. Okay. I don't have the numbers, but my guess will be the following. Nemám přesné výsledky, ale můj odhad je asi následující. This number, let's say, instead of being positive because of the economic crisis, would be negative. Let's say minus 20%. Takže vzhledem k finanční krizi by tady mohl být ten výsledek třeba o 20% nižší. But these numbers would be minus 30%, minus 35%. Ale ty další skupiny by byly nižší možná o 35 a 30%. So quality management, if there's going to be a recession, it doesn't matter what quality system you have, your performance is going to drop. Samozřejmě, že pokud přichází recese, tak bez ohledu na to, že zda máte zavedený systém řízení kvality nebo ne, tak vaše hospodářské výsledky půjdou dolů. But it will probably drop less than other companies which don't have a quality management system. Ale nejspíš dojde k menšímu snížení než u firm, které nezavedly systém řízení kvality. But I think that it is a good reason for research of it, because I think that it is a good question. If quality management improving also during the economic crisis performance of firms and results or not? Yeah. A to je určitě dobrá otázka, zabývat se tím, jak tyto výsledky by vypadaly v případě finanční krize. Zda teda tam dochází k jakému zlepšení a k jakému. I know one example of a mutual fund which use quality principles to select companies. Mám příklad z jednoho vzájemného fondu, který má systém výběru firem. And they seem to do better when there was a recession from a stock price perspective. So that kind of pokud vím, tak si skutečně vedli lépe i v době krize, v době recese. Okay, so I was talking to you about the 5-year period. Now we'll break it down into 5 one-year period to see how your stock price does better than the benchmark. Takže doteď jsme si ukazovali, jak vypadá ta situace s cenou akcí za 5 let a teď si ho tady rozdělíme po jednotlivých letech. Zase skupina těch, kteří získali cenu kvality oproti srovnávacím zbytku skupiny.